Dobrý den, tady je úvod do třetí neděle postní. A tak, vítejte. A tento díl je trochu zvláštní tím, že je vlastně jubilejní. Už rok se snažíme společně se takhle připravovat na neděli. A tak vám chci nejdříve moc poděkovat za společnou cestu. Za to, že se tím snad necháváte oslovovat. Taky za to, že mě to vždycky dokopalo k tomu, abych se sám na neděli pořádně připravil. A abych se snažil nějak cítit se, co se asi děje u vás doma, ve vašem domově, jak ty věci možná prožíváte. A abych se nějak pokoušel to Boží slovo, které je vzácné, tak nějak přetavit do myšlenek, které můžou být oslovující i v této zvláštní situaci. Vždycky jsem se nějak snažil, nebo se snažím, tak aby nám to dodávalo naději, aby nás to vedlo k růstu. Abychom to nebrali jenom jako nějaké přežívání, ale aby Boží slovo v nás rozněcovalo touhu jít dál a abychom se nebáli otázek, k čemu to vlastně, jak na to můžeme vyrůst a co nám právě tím Bůh se snaží říci. Takže moc děkuji a děkuji za modlitbu. Byť je to hodně na dálku, tak sám se snažím také za vás modlit, co nejosobněji to dokážu. A děkuju moc za to, že mi to zase nějak vracíte. Děkuju za modlitbu vaší, která směřuje směrem ke mně, protože to moc a moc potřebuji. Dneska ta čtení mají v sobě, myslím, ukryté, konkrétně první čtení a evangelium, takový pořádný šťouchanec, který v nás může vyvolat, řekl bych, takový koperníkovský obrat. Něco, co máme hodně zajeté, co nějak vnímáme, se může otočit vzhůru nohama. Konkrétně mám na mysli náš vztah k Bohu skrze desatero. V prvním čtení totiž otevřeme, nebo se představí situace, kdy Izrael dostává desatero od svého Boha. No a když se řekne desatero, tak to nemusím chodit do kostela, vím, co to je, jednoho Boha věřit ti budeš a tak dál, ale právě když budeme pozorně číst toto čtení této neděle, tak najednou možná budeme překvapeni, že desatero nezačíná tím prvním přikázáním, ale začíná takovou důležitou úvodní větou. Já jsem Hospodin tvůj Bůh, který tě vyvedl z egyptského otroctví a vede tě do zaslíbené země. Já jsem ten, který pro tebe přišel a ze své vlastní iniciativy, z lásky, jsem pro tebe začal dělat velké věci. A teď tě prosím a zvu k tomu, aby si na tom spolupracoval. Aby si se této cesty svého očištění, cesty z nesvobody ke svobodě, aby si se účastnil, aby si ji spolu vytvářel. Já jako Bůh do toho dávám všechno. To můžeš vidět na těch velikých věcech, které jsem vykonal v Egyptě, které vykonávám v tvém životě. A prosím, pojď mi na moji lásku odpovídat láskou tvojí. A dělej to konkrétně skrze tyto věci, které ti tu představuji. A potom to desatero přece zní, ale úplně jinak. Protože to není soubor deseti příkazů, které musím dělat proto, abych si Boha koupil, abych se dostal do nebe, abych si ho nějak získal. Ale je to mých konkrétních deset odpovědí na to, že jsem poznal, že jsem milován Bohem. Na to, co Bůh ve mně vykonal, to ve mně dává sílu a zve mě to k tomu, abych se choval jako vykoupený, jako ten, který míří k vykoupení. Tedy desatero ne jako deset příkazů, abych se dostal do nebe, ale já jsem poznal, že mě Bůh vykoupil, že jsem v nebi, že jsem pozván do nebe a tak se snažím žít jako v nebi. Snažím se žít mezi svými bratřími a sestrami. Ne jako mezi těmi, které obelhávám, které zneužívám, které okrádám, kterým dělám nečisté věci a tak dále. A to zní přece úplně jinak. A myslím si, že máme pořád tendenci sklouzávat stejně jako Izrael k tomu, abychom to desatero vzali trochu jako takový obchod, jako takové stupínky, kterými se blížíme k Bohu. A přitom jsou to velké odpovědi a tu sílu k tomu žít podle desatera nemám ze své vůle, ale právě z poznání Boží lásky.
To je to, co dává věci do pohybu. Ne Izrael, který tam někde v Egyptě dostane desatero a protože ho dobře plní, tak se dostává na cestu, ne. Všechno dává do pohybu i ve mně, i v církvi, i ve společnosti Boží duch. A já když si to zakouším, tak jsem potom pozván, abych na tom spolupracoval. A zdá se mi, že přesně tohle je impulzem k hněvu, který vidíme u Ježíše v dnešním evangeliu. Druhá kapitola z Jana, kde Ježíš vstupuje do chrámu a najednou dělá něco, nebo vystupuje tak, jak ho neznáme, rozčílí se. A proč ho, co ho tak vytočilo? Proč je najednou na to tak citlivý? On to tam říká vlastně velmi přesně. Děláte z domu mého otce tržnici, neboli začínáte obchodovat se svatými věcmi. Máte pocit, že si u Boha zasloužíte něco obětí, něčím tím, co pro něj vykonáte vy, ale to má být dům mého otce. To znamená, je to náboženství, kde všechno dává do pohybu Boží láska směrem ke mně. Já jsem synem, protože mám nebeského otce. Ne, protože jsem tak spravedlivý. Jak to vlastně krásně líčí třeba podobenství o marnotratném synu, konkrétně tedy ten starší syn. Ježíš ví, že je třeba razance, pořádný šťouchanec, aby se ty věci opravdu obrátily vzhůru nohama. A tato neděle je, myslím, k tomu, aby se to znovu očistilo. Tedy ne to, co já dělám pro Boha, abych si zasloužil dobrý pocit, abych si zasloužil spásu, Velikonoce, ale spíš poznat, že postní doba je tu proto, abych nechal ty velké věci, které mi Bůh dává, abych nechal působit ve svém životě. A to velmi, velmi konkrétně, tak jak to nějak Bůh v Ježíši se nám tady snaží naznačit. To znamená nechat znovu v tichu si to nějak uvědomit. Ano, Pán mě má rád, vstupuje do mě, zachraňuje mě, dělá pro mě velké věci a tak ti Bože dávám tuto postní dobu mé snažení, aby tady opravdu ta tvá láska mohla ve mně působit. Tolik tedy první podněty a ještě bych tomu chtěl přidat takové spíš mé přemýšlení tohoto roku, možná něco, co si sám teprve teď nějak nově objevuji. Pán Ježíš tam potom říká tu pasáž s bořením chrámu. Zbořte tento chrám a já ho ve třech dnech vystavím. Řekl to o chrámu svého těla. Ježíš se nám tedy představuje jako ten, který nechává bořit chrám svého těla. Co to znamená? No to vidíme dobře při křížové cestě, vidíme to už v Getsemanské zahradě, kdy si nechává bořit chrám své vlastní vůle, svého života. A dělá to vlastně velmi pokorně, nechává si zasahovat do svého života, nemá nějaké své plány, které realizuje. A skrze to potom začne prosvítat, skrze toto poboření začíná prosvítat jeho zmrtvý vstání. A když to vztahneme na sebe nebo na lidi kolem nás nebo na církev, možná, že i já jsem v pokušení naše společnost, naše církev, být v pokušení toho, který ten chrám svého těla pečlivě staví, vylepšuje, ozdobuje, ale takhle ochraňuje, opevňuje, aby se ho náhodou něco nedotklo. A možná, že ty věci, které jdou ke mně, tak se snažím hlavně být nedotknutelný. Aby mě to náhodou nepoškodilo, ten chrám, který jsem vystavil svého života třeba. A Ježíš nám tady ukazuje trochu jinou cestu. Nevytvářet chrámy nedotknutelnosti, ale chrámy, které se nechávají pobořit, aby skrze ně, aby je mohl Bůh vystavět. Co tím myslím? Přemýšlím tak, jestli ty věci, které se mi teď boří, ty zase třeba věci kolem pandemie, kdy se některé naše koncepty a zvyky boří jako domeček z karet a kdy nám to není příjemné,
kdy v tom, že to přijímám, to, že mé tělo, mé plány, mojí vůli, mé zvyky, někdo zvenku něco boří, tak jednak se v tom můžu setkávat s Ježíšem, protože on je Bůh, který právě tuto cestu si nějak zvolil, pokoření, pokory. A také mě to potom vede tady k tomu, že právě v tom rozbořeném, v tom neopevněném se mohu nějak setkávacím svítáním nedělního rána. Možná, že jsme, nebo jsem často člověk, který se chce opevnit v těch svých pozicích. Chce to nějak zastavit. Navazuju tady na to, co jsme říkali minulou neděli. Proměnění páně. Petr, který to chce nějak zakotvit. Ale Ježíš ukazuje, že ta proměna spočívá právě, nebo prochází skrz to pobožení. Mít na to odvahu. Pořád je to násilí. Ježíš o tom neříká, že to je dobré. Ale i toto násilí může být Ježíšovou láskou proměněno. A taky ty všechny těžké věci, které na nás teď dopadají a které jsou špatné. Ať Bůh svým zmrtvým stáním, ať Ježíš svým zmrtvým stáním pomaličku proměňuje s nadějí, že tam přeci jenom je nějak přítomný. A že tam, kde nejsme opevněni, kde jsme naopak velmi zranitelní, Ježíš vystupuje jako chrám, který je velmi zranitelný. Ale v té zranitelnosti najednou začnou ty věci dozrávat božím způsobem. Ať jsme církví zranitelnou, ať jsme lidmi zranitelnými. Máme ve svém okolí jistě mnoho příkladů, anebo v naší historii, ne třeba úplně dávné historii církve, mnoho lidí, kteří nebyli opevnění, ale kteří byli zranitelní, kteří si nechali zraňovat a ničit chrám svého těla, svých plánů, své svobody, a skrze které teď také můžeme jako ze svědků vidět, jak Bůh působí. A ať to pomaličku také nějak zakoušíme ve svém vlastním životě. Uvažování, které mám ještě tak jako hodně neučesané, ale nějak mě oslovuje. Zdá se mi, že tam tudy také nějak vede to světlo, i třeba teď v této době pandemie. Chrám mého těla, mé církve, který je bořen, já to nějakým způsobem přijímám, abych skrze to mohl vidět naději Ježíšovo zmrtvých vstání. Tolik tedy dnešní neděli. Přeju vám požehnaný den, požehnanou modlitbu, také vytrvalost, kterou teď moc potřebujeme. A prosím, mysleme jeden na druhého, hlavně na lidi, kteří jsou sami, kteří jsou na úplném okraji a na ty, kteří jsou teď třeba hodně přepracovaní, smutní a v nějakých velikých úzkostech. Ať nám Pán žehná.